Tak. Jdeme na to? Jdeme na to, poslední DLC Dámstva a panstvo. Pro některé, kurva, já jsem tam nedal to DLCčko. Fuj, já nechci do Far Cry 6. Ne. Já budu mít flashbacky na La Resistance. Ah, ne, pendejo. V žádném případě, ty vole, fuj, nejhorší Far Cry všech dob. I New Dawn jsem si užil víc jak Far Cry 6. Takže Edo Edans a máme to tady chat Joseph Seed. Joseph Seed. Collapse Josepha Seeda. Let's go. Děkuju za registraturu další. Všem poděkuju, až se mi to ukáže, kdo to bylo. Díky moc Zlatka. Mios Bambinos. V Hope County Montaně. Muž připravoval jeho následovníky na konec světa. Nepovedlo se. Už zase mám nohy odhoven. Během katastrofy se schoval v podzemí. Byl obětí vlastního osudu. Otec Joseph Seed. Adam Go, díky za ty dva gifted subečky, šéfe. Díky strašně moc. Díky moc za dva obrvané šéfe, snad užiješ Josepha. Joseph, my child. Wake up. Lord? Tell me, where am I? Is this Eden? Ještě má tak blbou optimalizaci. Wash. Cleanse yourself. Takže ono se to odehrává fakt po tom výbuchu. Dobrý. On se schoval teda do podzemí. Bez jeho následovníků. Klasický borec. Činí jinak než káže. You hurt everyone you claim to love. You promised to save us. You knew what was coming, and you saved the only person who mattered. You. No, I can fix this. Collapse Josepha Seeda. You lied to me. No, I showed you the path to survival. You are alive. That is all that matters. Ty vole, se mnou fakt mluví Lord. Dobré, optimalizace, dobrá. And it poisoned the world. Začíná mi docela štvát, že po Far Cry 5 spou Josepha do všech dalších her. Počkat, jak do dalších her? Jenom v New Dawn byl Joseph Seed. A teď je v DLCčku, ve kterém byl i Vaz a Pagan. Jo, takže permanentní trades. To jsem si to dal. Receive healing syringe. Jo, dobrý. Jo. Musím dát anglickou klávesu. Tak ale kurva, mám anglickou nebo ne? Aha, dobré, mám. Však je v první, no, FC6. No. Si mi neukazují ty registratury. Momentíček, už 6 registraček, vám jebe. Čekat, ale musím zjistit, od koho to bylo. Děkuju, dámstvo a panstvo. Kokot Blue dvakrát. Macek a modrooký démon, děkuju. A potom Samvan. Kokot Blue je tam dvakrát. Hovno, jak je to možné. Díky, šéfe, díky moc. Díky moc, zabiják. A jdem go, děkuju. Tak, jdeme hrát. Tak, pistolka na začátek, péčko, jasné. Musíš umět? Haha, nauč to, Levnerka, prosím tě. Ale jak tam je dvakrát tvůj nick, to nebudou v Izraeli rádi. Oh, tak to vypadá krásně, ale. Tak počkat, tohle to je důležité. Památka na Seedovou rodinu. Svět je u konce, ale naše práce právě začala. 3 z našich padly. Ale rodina není jenom otec, ale projekt celý Eden's Gate. John, náš šampion, byl poražen.
Jacob had the wolves despite the work that the gods planned families. The collapse did come, father survived in prayer and meditation by this time in bunker with the deputy, the one who brought hell to our doorstep. Počkat, co? Takže on je schovaný v bunkru z deputy, to je ten, který, s kterými jsme tam měli na začátku ho zatknout, ne? Ten, co donesl, co jsem přinesl peklo, je zde, ano, svět je u konce, ale přežili jsme. Take Joseph. Musíme se připravit na Eden. To je boží hlas, ano. Find my own redemption without you. Proverbs. Jasně, takže tady máme nějaký úryvky z Bible, jasné. Já nevím, já mačkám kvéčko, degenerace z Dying Lightu. Jasně, takže tady klasika v tom DLCčku nazbírat z bossů tři části kříže a potom jdeme, Penis, collect penis by taking out an opening chest, jasné, všichni už to znáte, ne, o co go v těchto těch DLCčkách, je tady permadet. Tak, ukažte mapu, jak je velká, ta več, ta paganová byla poměrně menší. Ne. Po přečtení Twitteru mám otázku, ty jsi začal fetovat? Ne, já... Jak začal? Fetuju asi 2 roky. Takže nezačal. Pokračuju. Dáme si aspoň jeden život navíc. Of course they would attack me. No jistě. Look at what I did to them. Takže oni jdou moji následovníci proti mně, protože jsem je zranil, ti co přežili. Dobrý očistec, no. Ono, vlastně reálně, tohle to není očistec. Protože víte, jak Pagan Min a vás tak měli jakoby očistec, protože umřeli, ale Joseph Seed přežil. Takže tohle by mělo být první DLCčko, kde jsme na reálné místě, ale tohle moc reálně nevypadá teda, to je Death Stranding shit, dobrá práce, jsem tvoje paninka, děkuju za podporu. Počkat, ale tady je taky nějaký tlačítko na ty objekty, ne, aby se mi zobrazily všechny, ale už si nepamatuju, které to bylo. Tak, tady máme první challenge, doufám, že to bude Assault Rifle. Wow, ty vole, dobré, no, tak začneme s Lukem zase. Ale aspoň tady tam máš, díky moc, pane Homeless, kdo tady je dále? Já vám pak poděkuju, já to tak nevím. Ok, tak taky to bude jakoby očistec nějakej. Kurva. Kolik mají nařáchlé zbraně, ale následovníci. Protože následovníci mají lepší zbraně, jak já, doslova. Aspoň si zastřílíme po dlouhé době po Dying Lightu 40 hodinách, jenom mílíčka. To je zatím nejlepší pistolka z těch tří na začátku. A píše, ty vole, kolik máme? 8 dát? Pohodka. Já jsem malem zdechl hned ze startu. To mi fakt nechtělo opakovat. Ty vole, jaký dávají tečky, ale... To nechápu. Vydávaj solidní tečky. Dobrý, uf. Já jsem taky tvůj fanoušek a vždy dostanu banán. No jasně no, jako víš jak ne, všichni fanoušci jsou stejní Palpatine. Někteří fanoušci jsou tak super fanoušci, že mě potěší svýma zprávama a někdo prostě může být fanoušek a... Z jejich zpráv zvracím hovna doslova, takže není fanoušek jako fanoušek, Palpatine. Je super, že jsi fanoušek, ale nenechám se mrdat do řiti od fanouška. Tak, máme bowcase, to fakt nechcem. Musíme hledat na mapě... Ty flashbacky, ty jsou nejdůležitější. To je to extra info, kvůli kterému jsme tady, víte jak. Máš tam moji registraturu, ať to můžu odinstalovat. Já nevím proč, mě se to neukazuje tady ve Stream Elements. Já se pak mrknu. Ale Michael, jestli jsi to udělal, tak díky moc, to tam musí být. Díky moc, pak vám všem poděkuju.
nevěděl, že ten pátek 13. bude takový lákadlo. Zahraju s Hajzetem, mu napíšu. Byl bych býval to zahrál s Artixem jako kdysi, ale ten má teď jiné věci na práci, bohužel. Takže to je Resist All Knockdown Effect, to je nice. To je hodně dobrý. Dobré. Jak kterým to bylo tlačítku na očku? Jo, furt si to pamatuju. Jo, jo, jo. Tak to si hodný, Michael. To si hodný. Kam oni ani po třetím DLCčku neopravili ten otravný... Ten otravný, to otravný modrý kolečko, co tam bliká pořád. What is this, Lord? Já nevím, o, počkat, počkat, počkat. Měla vůbec vaše postava v pětce nějaké jméno, já už si nepamatuju. Jo, zelenáč, ne, nebo ruky mu říkali jenom. Rook. On by mohl zaerpit Jasona v pátku 13. ne asi. Že mi přijde, že tady vám dávají trošku větší pecky. Tak, máme safe house, pohodka. Tam asi nepotřebujeme zatím jít, ne? Máme jenom 500. Jo, The Voice, víte co? The Voice, to podle mě není Ježíš, nebo Bůh. Víte, kdo to je? To je Rook z pětky, ta vaše postava. Jenom blil vodku, jenom dát, jenom projít přes registračku. Jo, můžeš pro Blue, no. Uvidíme, ale víte, víš co? Blue, ser na ty další účty, aby nebyl problém zbytečně. Yes, prostě řekněte yes. Dáme GTA 5 RP Yes Man Challenge. Jít sám na banku, já nevím, to je docela riskantní, ale ne, já jsem vlastně slíbil, že musím na všechno říkat ano, jo, proč ne, dám solo banku. Jsme se koukali na Yes Man Challenge od nějakého nového známého českého youtubera. Na konci nám poděkuješ. Tak dobře, na těch mapách zhruba vidíte, kdyby mohlo být něco juicy, někde tady něco. Blil voku, mrknu na to. Tak, od koho tady máme registratury? Takže máme tady od... díky, ponožko, díky moc. Kurva, může ten Stream Elements někdy fungovat, ale... Tuskyronet. Ser na to, Blue, ser na to. Ty vole, Stream Elements zase nefungují, ne, normálně. Zase se to tady nezobrazuje. Fungují někdy ty Stream Elements vůbec? Mi přijde, že ne? Someone, Blue, someone, Hellcase, Banner, Lover, pecka, someone, PhD, Homeless, someone, děkuju. Nevím, kdo je, tam je jenom someone, ne, Nicky, děkuju. Tak, počkat, ne, tam ještě nechci. Tak, tady se dozvíme, nějaký juicy lore. Kuskyro dneska neumazilo. Hele, tady přece taky je nějaký tlačítko na... Aby vám to zvýraznilo objekty, ale to je jedno. Nikam jenem. No jistě. Legendární bunker. Jak se jmenoval? Dutch? Tady jste potkali na začátku Far Cry 5 Dutche a tady vlastně potom, jak spadla ta atomovka, tak jste se tady, jeli utéct, ale... Jak to skončilo? Zajebal vás Joseph Seed? Nebo jak to vlastně skončilo? Nikdo vás zajebal tady, ne? Ano, tady ten bunkr byl připraven, aby se tady schoval Joseph Seed. Find his letters and say yes,
Ano. Já říkám ano. You just wanted control. Only because you couldn't control yourself. Já za kým hodnotíš Far Cry 6? To není Far Cry 6. Jako je to Far Cry 6, ale není to Far Cry 6. I mean, after we got down here, what was the plan? Survive, John. Nezajbal, tě tam zmrdal a stal se s tím fanatikem ve Far Cry New Dawn? No jasně, on mě vlastně nezabil, ale stal jsem se tím jeho poskokem, že? On tam vlastně je Rook jako ten jeho voják. To byl docela smutný konec, pravda? Ty vole, hrát Far Cry 6 popravdě po Dying Light, tak já jsem úplně zmatený. Já normálně chci tohleto parkourovat. To je jako degenerace trošku z těch 40 hodin teď. Tak to je Far Cry 6, ale DLCčko, takže je to spíše Far Cry 5 ve Far Cry 6 kabátku. Je tu parkour nebo není? Já už si to nepamatuju. Dobre, a kde je to poslední? O, nějaký extra lore, dávaj. Dobré, Palpatine, dneska prosím bez práv, ok? Zvládneš to? Dneska prosím nic nepiš. Zvládneš to, Palpatine? Slíbíš mi to? Jestli mi máš rád, tak nebudeš dneska nic psát, ok? Tak já doufám, že mi máš rád. A on to nedokáže. My Faith, are you here? Musím najít šaty od Faith. Of course. Find Faith. Faith byla strašně přitažlivá žena. Vytroné, díky za 16, díky šéfe. Jako kdo neměl crush na Faith Semenáčovou, není chlap. Americká sitra. Dobré, ale tam nepůjdu přes ty chemikálie. I trusted you with my life. And you threw it away. Počkat, já nemůžu za to, že tě Rook zabil. Už to svádí na mě. Ty vole, tohle to je hrozný gibbate. Já zapomínám, že tady je permadev. Říkám degenerace z Dying Lightu. Maláčová je česká sitra. Souhlasím. Normálně, kdyby si Maláčová založila kult, tak jsem hned tam. Dobrá, ale tam nemůžu jít. A. Together. Ani za hovno, Barte, dneska děláme SBCčka zadarmo, hezky. Dobré, ale já potřebuji najít to poslední písmeno. Kolik tady máme mimochodem flashbacků? Máme tady 7 diářů, 8 vizí. Takže 8 vizí tady musí být, to je docela chudé. I will set you free. Má herpes? Vole, dneska to frčí, no. Frčí to brutálně. Každá místnost bude jeden z našich followerů. I thought you were going to bring us to New Eden. Together. Tak, dneska nějak mám křehký nervy, ty vole, dneska nějak to nezvládám, dneska Palpatine, já nevím, jestli si dal Monster nebo Big Shock, ale dneska fakt jako jede. Father, the bliss! Did you find more? Faith. You crazy need to be sober-minded now. You need to be watchful. The devil, he prowls like a hungry lion seeking someone to devour. But you... That's not what you said before.
The bliss. It was the bliss that took my demons away. Not you. You used me. You were controlling me. And now, without bliss, it's all rushing back. I remember everything. What did you do to me? What did you... Faith. My name is Rachel! I know what you did to them. I know what you did to the other Faith before me. You truly knew. You would not dare to strike me. Faith. Jasné, no, takže... On bral prostě holky a dal jim bliss, což bylo to opium. A díky tomu opiu přestali mít deprese, že? Tak si mysleli, že to je King. A on to, on to přiřazoval tu zásluhu víře k bohovi, ale doslova jí pomohlo jenom to opium a ona si to uvědomila. A takhle to dělal s holkama. Potom došlo opium, no a už se vraceli vzpomínky. Dobré, ale já potřebuji najít to esko někde ještě. I know this realm. Am I being tested, God? Too well. Punished? There's like only 2 years of food left. I have to eat less. We must fast and God will reward our discipline. He will send us men. And he will give us strength to emerge into his new world. But if I kill the deputy, who will I have saved? Is it truly meant to be just I who emerges into the promised land? Is that why my family had to die? It's part of your plan. It's all part of your plan. No, došlo jídlo. Tak to budete tak navrhl, Joseph Seed navrhl. Přerušované hladovění. Borci museli jet intermittent fasting, no prostě. Se nedalo nic dělat. Dobré, já nevím, jestli to esko najdu někde jinde. A nebo to esko, abychom měli jest, je zde. Ale fakt bych ho chtěl najít, hoši. Počkat, toho jsem si nevšiml. Chromes, který stří záporáku máš nejradši. Tohle nevím. Tak jako vás je srdcovka, víš jak. Vás je určitě největší srdcovka. Ty vole, parkourová já vám říkám, parkourová degenerace z Dying Lightu. Já nevím, co si teď můžu dovolit a co ne. A tady je. Degenerate. To je second ending Dying Light 2, ty vole. Nepřipomínejte mi hlavní dělovou linku Dying Light 2. Normálně nepřipomínejte mi tu katastrofu. Oni fakt ty konce neumí. Oni neumí ten dobrý příběh, oni neumí dobré konce, stejně jako v... Stejně jako Dead Islandu. Tak počkej, ještě máme jeden family test ale tady. Já nevím teď, kde to bylo, ale přesně. Tady jsme byli. Tohle délce, co se stalo po konci pětky. Právě. Právě vojáků. Walk the path, Joseph. Walk the path. Jacob? Jacob's music box is here. Find it, and I will show you another vision. Vole, tak jak je to s tím parkourem tady? Tady můžete skočit jenom na ty místa, kde je to lano, že? Kurva, já jsem zapomněl. Jaj. Můžu? Na tohle můžu. Tam dostaneme.
never thought we'd make it down here. Not really. I just enjoyed the fun. Ježiš čedy, já jsem se tak lekl. Ty vole, tak to jsem fakt nečekal. Klipněte a šipněte tenhle ten jumpscare. To bude mít minimálně 50k views. Did you really think we could all live here in harmony? Jacob. Jacob! What are you doing? Wait! No! Only... Jacob, no. Sienna. Jacob, that's enough. I did what you said. I followed all your orders. No, you haven't. Not yet. Get up. We need to emerge into Eden together, brother. Together. Ty nespamuj, little satan. Eliško, nezlob dneska. Lobíš. This spits in the face of everything that I've done for you. I saved you, Jacob. No, Joseph. I saved you. Because that was all you really wanted. That was the real mission. You were scared. A soldier is only as good as his chain of command. And it's time for you to stand down. No! So? Jacob was troubled, but he would never do this. Ty vole, jestli ho netrefil, normálně aim jak Grinder v CSku po 10 hodinách. To je stejně super, že jak v 5C nebo v jakékoliv hře, jak vždycky vidíte ty záporáky jako vyrovnané, sebevědomé egomaniaky a potom se dozvíte tady ty backstory a všichni úplní zoufalci. Nic zajímavého. You tried to cut out the only family I have left. We are the same, you and I. We both lost everything. And everyone. And if we emerge, what is left to emerge to? You have no plan now. No hope. You have no reason to carry on. But I will give you a new purpose. You came here to judge me and my family. And you were right. I was wrong. Otco Chad, otco, že budu mít pravdu a nechal ty nukleárky poslat on. You are and will always be my judge. Ruk. No jistě, naše Far Cry 5 postava hlavní. Anton Castillo, super záporák. Byl to super záporák, ale nevyužitý potenciálnou. Maximální životy. Improves melee defense. Maximum health. To je jasné, ne? Odemknem socket, odemknem. Za kolik? Za 500, odemknem. Pouze ty. Počkej, ten zbytek můžeme prodat nebo jak? Ne, tady je ještě jeden. Můžeme to prodat? Sell. Dávej sell. No. Tak jdem, tady bude nějaká hardcore challenge.
na ty tři bose si zase necháme hezky na závěr. Prvně projdeme město, pořádně se nalukíme zbraněma. Dělaj kurva, jsou spolu nebo proti sobě? You in or you out? Chat, streamuje dneska i Vojta, Far Cry 6 DLC. On nedohrál ani toho Pagana Mina, protože ho vytriggeroval chat, ne? Posledně si pamatuju. Chudák Vojta, jeho oblíbená série, ty vole. A vy mu tak kazíte zážitek z toho. Neuvěřitelní popičáci jste nikdy, víte to? Čo vravíš na Fifu? Ty vole, jako řekl bych ti můj názor na Fifu, ale bohužel nemám 10 hodin volného času teď. Přidal 140 registraček, než to zapne. Musíme dát 140, no, než to zapne, pak už nebude šance. Lámen VFA. Dobré, no. Tady pořád vocas s pistolkou obyčejnou. Kde těch je? Ty vole. To je tak, když se nestřílelo v Dying Lightu a vyšel jsem ze cviku. To kurva? Dělají větší obtížnost, ne, v tomhletom díle. Dobré, a odkud to střílí? Ten Depshot střílí, ty vole. Okay, jsem back. No dobré, už ho vidím. To je debil. Mu střel do té rakety, ne? Bych měl paraglider. Okay. Kurva. To bylo dobrý. Máme. Sidearms become temporary more powerful after gadget kills. Nuda. Paraglide, vy se to tady dostanete wingsuit, potom si můžete odemknout. To je to za challenge, tohle. Grenade launcher armory, grenade launcher je sladký, ten si dáme. Difficulty 4, tak to nenám s pistolkou, no dobré. 22 followerů musím zabít, tak to je GG, no, dáme si to od znova asi, hoši. Doslova mám 17, už jenom 17 v záloze. Není dobré, hoši, no. Jsem si jako ukousl moc velký kus. Jako jsem trošku magor, já jsem crazy. Teď zastavte mě, protože já jsem úplně crazy. Ale není přece normální, aby streamer byl tak crazy. Zakažte mě, než udělám nějakou blbost. Mavry, díky za 18 ČP, díky. Díky moc Mavryku. Je toto nejvíce crazy streamer na české platformě? Já bych řekl, že ano. Kurba. Jsou náboje. Tak to jsem posral, no. Ty vole, luk. Na co mi je luk? Kurba. Ne! Ne! Yes. Ne. Náboje, náboje, náboje. Náboje! Oh. Já na to prcám pak.
Need to move. Já to prcám. Haló. No to... Žen 16, pohodka. Ty vole. Křivý jak hřiby. Je toto gameplay nejkřivějšího streamera, který se doslova živil v mládí Call of Duty. Jak můj kokot, však mít křivý kokot je výhoda. Jsem slyšel, že lépe tím, že to lépe stimuluje bod G, když máš křivý. Takže si nestěžuj, ty vole. Bůh tě obdarval křivým pelem a ty jsi ještě nevděčnej. Bojím. Už nebojím. Já jsem se to pustil. Dobré. Kolik ještě? Pět? Ty vole. Maras. Není možné. Ten Iron Sight je tak velký a přes nic nevidím ty pistolky. Kolik ještě? Tři, pome, to doděláme. Kolik? Jeden? Pome. O kurva! Ne! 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 Prosím! Yes! Fuf! Pohodička, docela jednoduché. Docela jednoduchá challenge, triviální totálně. Tak, co tady máme hezkého? Improves fire defense, no, to potřebujem. Improves hold down, to nepotřebujem. Je něco tady je? Je někde nějaký drop? Nemyslím si. Tak, dostaneme aspoň grenade launcher. Gimme, gimme. Tak, jak to změníme? Arsenal. To nechcem už, chceme tohle. MLG 6. This will serve me well. Absolutní pecka. Ten vypadá nařáchle, ale s tím Fortressun. Demoman. Tak, počkat, kde jsme na mapě teď? Tady, tady vypadá, tady bude určitě první boss, se vsadím. Ale... Tady to vypadá, že by tady ještě něco bude. Tady bude nějaká challenge. Jenom jednorázový zipline. Dobré, ale jak se dostanu někam teď? Máš hard Artixe? Já nevím, no, to je asi jako když se zeptáš, jestli jsem rád nemocný. Fakt jako... Hloupá otázka. Myslím, že všichni odpověď znáte. To je otázka, jako jestli
jestli se rád koukám na streamy Michaela Everidge ve fitku. To je, to jako, všichni znáte mou odpověď, ne? Samozřejmě, že ano. To je snad kurva jasné. Dneska jsem si nenechal ujít fitko stream od Míši. Něco jsem se přiučil aspoň. A? To. Kde jsi, Exote? Staneš direct hit. P. Dej si penant skill, enemy skilled. Aha, nechci. Dobré. Tohle je bedna, bacha, bacha, tohle není Dying Light. Tohle není Dying Light. Zkoušet tady Dying Light dvě věci by mohlo vyústit v rychlou smrt. Am I being mocked? What is that? Jasně, že ho máš rád jako kamaráda, kdy ho pozveš na stream. A on je tady nedostupný, Pepa. On ani neodpovídá na zprávy, jak je slavný. Not this! Ale dělej! To je hlupý pes. Hraje si na velkého borce, přitom odvážný jak čivavka. Je Far Cry 6 dobrá? Ne. Není. Není, kamarádi. Makronky moje nedoporučuju. Velmi, velmi snadné s Grenade Launcherem. Ta hra je dohraná, dá se říct. Máme hotovo. Jsme finished. Jsem měl taky hrát RP, když mám registračky. To potom nazbíráte jedna báseň. Chat vykřičník crate. Stačí se zaregistrovat, stáhnout, projít tutoriálem, který je rychlej. Když dáme 140 registratur, hned dáváme pátek 13. stream. Hned. Abych to byl za nevděčníka, abych na oplátku pro vás neudělal něco crazy. Raglek, jaký je podle tebe nejlepší díl Far Cry? Vykřičník názor. Special weapon ammo. Tak to se hodí. Co to kurva? Aha, počká, tady je první teleport. Teleportace, kam to bude? O! Dořiti. Prašívko! Prašívko, vole! Je prašivka dead? Super, prašivka zmizela, kokocký grenade launcher, fakt. Chtěl bys do Clash of Stars RTXem s Michaelem Everidgem jedině. What is that? Tak. Kde to jsme? Kam nás to portlo? Sem, tak tady bude určitě druhý boss. To je téměř jistotka. Však ten názor nefunguje už. Chtělo by to přidat zpátky. Moc nechcete přidat zpátky vykřičník názor. Asi to potřebujeme ještě. Potřebujeme to zpět. Chat, OK. Kdybyste doslova fejkoví diváci, kdybyste sledovali 10 let mou YouTubeovou kariéru a celé 2 roky non-stop sledovali moji Twitch kariéru, tak byste věděli, jaký je můj nejoblíbenější Far Cry díl. OK? Takže plebs, to, že tady přijdete, OK? Falešní diváci, sledujete mě
týden a hned se ptáte na tyhle ty otázky, tak jednoduché to nebude. Nebude to tak jednoduché pro vás ze mě dostat odpověď. Musíte nakoukat 10 let mých videí, stovky hodin záznamu na streamu, abyste našli tu odpověď, protože odpovídal jsem několikrát na tohle. Takže teď si musíte udělat tu správnou rešerši. Ne, nebude to tak jednoduché. Ty vole, tak si neskěžuj. Ty si stěžuješ, ať si neskěžuju. Takže kdo si ve finále stěžuje? No vy si stěžujete. A hlavně, kdo to říká, tento je, na toho to pasuje. Takže, jste byli trošku dojebaní teď, co mi na to řeknete? Pokud vůbec něco jako zvládnete na to říct. Už si dohrál Dying Light 2, kdyby sledoval 40 hodin streamu z Dying Light 2 ode mě, tak bys to věděl. Ty vole. Ty vole. Ale už pome do něj. Dobrý, ještě jednou, dobré. Pojem. Máme nějaký rychlejší přebíjení. Kurva, ti nám dávají zabrat, možná. Grenade launcher nebyl úplně nejlepší nápad, ale... Oni mají hrozný aimbot. Nejsou brain deadi. To je jasný bez tak, že je to trojka, normý volba. Ale ne! Ale ne, někomu se nejvíce líbí díl Far Crye, který se líbí nejvíce lidem, protože je to ve skutečnosti ten nejkvalitnější díl. O můj bože, to není tak sexy, to není tak hluboké, to není vůbec originální, proč se ti radši nelíbí? Proč radši nemáš nejoblíbenější díl Far Cry 5? Mně jedno, že to je horší díl, prostě kurva se to nauč milovat, abys byl unikátní, ne do prdele. Změň svůj vkus! To se nedá poslouchat tyhle ty normý věci. Proč třeba nemáš nejradši Far Cry 2? Víš vůbec, jak dobrá fyzika byla ve Far Cry 2? Ano, vím, že tam je nejotravnější mechanika ve hře, kdy si musíš neustále píchat antimalarikum. Celá mapa je jenom poušť obrovská a úkoly jsou jenom asi tři druhý úkolů, ale kurva, aspoň budeš originální, ty hňupe. O kurva, to jsem nechtěl vzít. To jsem popravdě nechtěl vzít, to byla chyba. Jsou. Hotovo. Kurva. Hej, kdyby se nějaký RPM jmenoval Bobros, jako Bobros, bylo dobré. Kdyby se nějaký rapper třeba zmenoval Dorian a Gray, jakože obraz Doriana Gray, chápeš? To bylo cool. Za zabijácká výzva, no. Hraješ to jak moje babka, to hraješ na nejlehčí. Ale tady si na začátku nemůžete ani vybrat obtížnost, bohužel. Jinak bychom měli ultra hardcore. Dohrál všechny a Far Cry je na nejtěžší, myslím. Po Far Cry 3 jsem dohrál tak 10x na veterána. Příště, až budeme hrát Far Cry 3, tak si to zahrajeme s tou grafickou modifikací fanouškovskou. To je jenom 2 eura, proč jsi dobrovolně založil Twitter? Twitter je skvělý.
dneska mi Barča píše, ne? Ty vole, normálně moje edgy kamarádky sdílejí na Instastory tvoje troll tweety. To jsem nečekala, že se někdy stane. Vše, co máte. Je 7? Vůbec neubývá. Dostaneme vůbec za tuhle tu challenge. To je za zbraň. Tak. Ty vole. Prosím, jak už máme assault riflu. Ta assault rifla za to Pagana Mina, to ACR-ko, co tam měl, to bylo juicy. Kolik ještě? 3? Jednoduché. Dorkíku, ty seš tak vtipnej normálně. Což jsi tak funny, Dorkíku. Už se zhodil na Twitter. Dobré, ale já nechápu, že oni neumírají. Hotovo, hoši. To hrál Kotka na nějaké úrovni. Jsem byl mistr České republiky v Black Ops 1. Nás ESL. Ale to je tím, že nás tam bylo jenom 6 Čechů, no. Možná to bude tím. Nevypadá to tak. Jaj. Nevypadá, no. Dneska mi bavíte, ty vole. Dneska je dobrý, dneska je to dobrý. Rifle case, no, o tom tady mluvím. dostal jsem tool. Hegu, děkuji za to subečka z Brusunového, díky šéfe, díky. A jo, ARC, to je ono. O, to je ono, to vypadá moc dobře. Tak co máme, jednička tohle, dvojka tohle, pecka. Díky moc, Hegu, díky moc. Zítra bude stream s mocným novým, měl dát pivo s ním na ex. Díky, Hegu, díky moc za to suba. Ty vole, trošku to kope, ale je to pořád lepší než PUBG při vydání. Tak, rifle máme, tak už to bude jednoduché. Zabijáci, zabijáci, čet, dneska dobrý. Dneska dobrý, čet, když jste tak vtipní, tak byste mohli dát i registračku v raidu. To je taky hodně vtipný, ten tutoriál tam je hodně vtipný. Tak aspoň máme port jeden, tady jsou 3 teleporty vždycky. Ale chtělo by to nějaký menší upgrade zbraně. Ne, Lukasi, nezlob, nezlob. Nezlob, nezlob. Není třeba se předvádět tady. Tady se nemusíme za nic stydět a nemusíme se předvádět. Tady můžeš být takový, jaký doopravdy seš. Žádná pouza tady není třeba. Ten raid se moc nepohnul, jak vidím. A jo, už pohnul. Děkuju, děkuju moc. Děkuju moc, šéfíci. Zabijáci. Tak, ukažte, open armory. Tak, dáme upgrade, kolik stojí, 750. Dáme si tam upgradek nějaký. Ne, počkat, to jsem si musel koupit jenom.
Aha, upgrade case. Ty vole, normálně, tady máme hell case. Slightly zoomed in short range. Kolik mám reroll moc? 605 z 5. Můžeme jenom jednou. Počkej, já jsem dal reroll a ono mi to dalo tu stejnou věc, co tam byla předtím. Byl skvělý reroll, no, děkuju za stejnou věc. Tak, syringe, dáme refill all. A tady je na prodej jenom, kolik mám 5 kilo. Si nedávám ty permanentní traity. Enemy, add a gadget socket, to nepotřebuju. Increase healing syringe, au, oh, větší kapacita. Počkej, mám 55 penanc jenom. Aha. Tak počkat. Tak. Dobrý. Odkáta. Vyřešenou. Dáš si se mnou, možná si dneska dáme během raidu. Během raidu bude přátelský, příjemný pokec. Možná dáme nějaký panáčky, co my víme. Kus včelko. Takhle. Naschle, vám říkám, s ACRkem je ta hra hotová. A už je večer, sakra, tak budou chudit duchové minulých Vánoc teď. Tak, kde bychom mohli ještě něco objevit? Tady máme Memory Link 1. Tady to vypadá na něco zajímavého. Jdeme tam. Musím udělat pro registraci, nic. Zaregistruješ, stáhneš, projdeš tutoriál a budu tě mít rád. Budu tě přímo milovat na jeden den. That's why you need me, Joseph. To guide you. Ty vole, kolik jich tu je. Dobré, čet, už mám SL rifle. Už mám zpátky ten Call of Duty aim. Dívejte. Je back. Doslova je back. Reálně nechápu, kdo dělal tu studii, kolik procent LGBT je očkovaných a kolik procent hetero. Tak jako ty statistiky jsou ošemetné Macintoshi, protože tam je tolik jako faktorů a proměných, co tam hrajou roli, například jaký je procentuální zastoupení heterosexuálů a homosexuálů na světě. Takže když dáš ten poměr možná, tak už ta statistika nebude vypadat tak dobře. Hlavně udělat tu challenge, ať máme jeden život navíc, kdybychom náhodou debilně umřeli. Jako zatím ve Far Cry 3 DLC jsem debilně umřel, na to, že jsem se utopil a pak jsem narazil s wingsuitem. Potom jsem umřel totálně debilně ve Far Cry 4 DLCčku, protože jsem šel na hajzl. Když už padaly ty meteority, tak doufám, že tohleto dám bez jediného debilního úmrtí aspoň. To je tohle za challenge. Kaž, máme náboje. Máme. Děláme to, ty DLCčka jsou krátké, jak máme všechno. Let me fix this. Já to napravím tím, že tady zabiju své followery přeměněný. Ne. Ne, já jsem si nedal ten upgrade s těma syringema. Ty vole. Ale už je krapo, do prdele.
my followers will not spread the violence I instilled in them.